Jmenuji se Michal Rudolf a jsem produkční ve firmě Autentika. Do zakázek se dostávám úplně na začátku, když se to vymýšlí. Když se začínají ty zakázky vlastně kalkulovat, co se tam použije, jestli tam bude světlo, jestli tam budou nějaké tisky, jestli tam bude grafika, z čeho to bude udělané vůbec. Co je na tom nejtěžší? Nejtěžší je to vymyslet celé to řešení v nějakým hodně krátkém čase. A vlastně na poprvé to musí vyjít, protože nemáte čas na opravy. Je to hodně kreativní, každá ta zakázka je úplně jinačí. Samozřejmě máte za sebou zakázky za miliony a jste za ně zodpovědný, protože jste ten mezičlánek. Největší motivace je pro mě dotáhnout ten projekt do konce. To je asi největší zadostiučinění. Když jdu okolo já třeba za rok, tak jsou rád, že to pořád funguje.